Teď to vidíte, takhle vypadá malování na hedvábí. My to teď budeme tady dělat. S námi je Markéta Lukáčová. Dobrý den. Dobrý den. A také nové pomocnice. Máme tady jednu školu jako na exkurzi, tak přišla Kája, Markéta a Kačka, dostali štětce a už taky malují. No a vypadá to, že to holky baví. A Markéta je skvělá učitelka, protože to krásně popisovala, jak to holky mají dělat. Že to není úplně jednoduché začít vymalovávat. Není to jenom tak, jako že člověk prostě vezme štětec a něco tam začne čmárikat. Vůbec ne. Je tam jakýsi postup správný. Tak, aby byl výsledek bezvadný, tak si myslím, že je důležité zvolit hlavně správný štětec, velikost štětce, protože když maluju šálu, tak jdu do takovéhoto štětce, protože nevýhoda toho hedvábí je, že usychá velice rychle a vy musíte pracovat poměrně svižně, aby vlastně tam nebyly kocouři, aby to vypadalo hezky. Kocouři, to znamenají takové ty štětinky kolem. Takové, že to nevypadá pěkně. Jo. Když se podíváme třeba tady na ten můj výsledek, já takhle na tom bílém pozadí si myslím, že to bude vidět. To je to, co jsme viděli vlastně úplně ploché, jenom ta omalovánka černobílá, co byla na začátku. Nemáte tak, jednu černobílou? Nemáme, děvčata na ně pracují. Je pravda, že tohle jste stihla za půl hodinky. Ani ne, neuvěřitelný. Člověk má v ruce. A jak říkám znovu, je důležité zvolit správný velikost štětce, protože ve chvíli, kdy malujete takovéhle titěrné malé políčko, tak kdybyste vzala trošičku větší, tak vlastně ta velká kaňka toho, té barvy má tendenci překlenout tu linku. Takže my si předtím uděláme kontury a potom vymalováváme. Tak. A je lepší začínat tak nějak vprostřed a postupně to dotahovat k těm krajům. Protože to hedvábí usychá rychle, musím pracovat svižně, tak začnu spíš z kraje. Aha. A jedu opravdu rychle, aby jsem hnala tu mapu jakoby před sebou a nestihla mi tam vlastně usnout. Dámy, můžu vyrušit, můžeme začít úplně od začátku, to znamená tady tím broučkem. Jo, to je ten bourec, co jsme si ukazovali, ty kokonky na začátku. Ten dělá... tak... To je to hedvábí, respektive... Ono to není motýlek, ono je to taková spíš můra, ale podle mě je příjemná, hezká na pohled. To je právě domácí mazlíček. Ona je malinká samozřejmě. Jo. A z ní jsou ty kokony, vy jste je tady měla, já je na fotce nemám, ale tak je můžeme ukázat. Takhle, tam máte ještě nějaký takový, zase další menší variantu. Tady máme ty bílé kokonky. A když dělám kurz právě děláme šperky vlastně hedvábné, tak tam přinesu i tyhle plné kokonky, tak každý vždycky. A tam chrastí ten, říkám, ano, je tam. Mm-hmm. Takže musíme rozkrojit a musíme... Ale vy jste říkala, že tady z těch nic nejde. Tady se většinou nedělá nic, já momentálně jsem začala čerstvě dovážet hedvábí i od výrobce přímo až z dálné Asie, takže jsem si nechala poslat i takovéhle pro mě zajímavé věci, jakože... hlavici, vlastně kopuly bavlníku a právě ty kokonky mě zaujaly, že jsou zase takové trošku jiné, než tady známe. Možná si diváci říkají, co je vlastně vevnitř, jak to tam vypadá, můžeme to otevřít? Můžeme zkusit, možná jo. Tady mám i... My jsme totiž hrozně zvědaví. Tak, rychlovka. Jo, rozstříhneme to. Tak. Up, to je vajíčko. Tam má vždycky většinu, já tomu říkám kakání, on je takový nezbeda. Tak tam má, je to ta larvička vlastně takhle, no tady asi z té strany je to lépe vidět. Takže je tam takhle zakuklený, usušený a vlastně oni už to sušárně vlastně suší, než to expedují ven. No a z toho se udělají ty vlákna, z toho kokonu a z toho máme hedvábí. Posleze hedvábí. Tady strašně jednoduše se to jenom navine. Jenom se chytnou vlastně v kádi, se seberou vlákna těch nítek a rovnou se to tká v různých... Tak. A to se dá natáhnout na nějaký rám, anebo už se dají koupit takto hotové rámečky. Tak, v metráži ušijete tuniku a namalujete, nabatikujete vlastně, nebo si to vypnete šálu obroubenou, si vypnete do rámu, anebo my už tady máme ty rámečky vlastně suplované v podobě těchto vitrážek, že už mají ten rámeček pevný a dá se to volně položit na stůl, nic nepodkládat, protože by to zlobilo při tom malování. A můžeme směle malovat. To mně přijde úplně senzační. A když si právě pořídíme, kam si to dal? Tady. Jenom tady ten hedvábný šátek v uvozovkách, tak na co ho můžeme napnout? Když máme rámy, to je úplně nejlepší, to jsme říkali, že je ideální. Plastové, ale co byste doporučila, když třeba nemáme rámy? Třeba rám od obrazu někdo vyštrachá na půdě, všechno lze. No a já vlastně možná my už vidím na obrázku, že máme i deštník právě. Ano. To je z kurzu vidět, že i deštníky jsme párkrát zvládli, takže tohle byla... vyznavačka tanců, tak si dělala taneční svůj deštní. No to je nádhera. A lampa. A přesně tak. Podívej. To je vlastně zase lampa, trošku jiná varianta, válcovitá, tehle říkám Art Deco a je vlastně možnost malovat na to hedvábí zase bez jakéhokoliv rámu proto, že vlastně to hedvábí máme nažehlené na takové speciální folii, která nám ho vystuží a jenom se to volně rozloží na stole a lze malovat. Přesně tak, že to není takové to jemné hedvábí, ale je pevnější, takže... Tam to funguje stejné barvy. Úplně naprosto ty techniky jsou shodné. Vy děláte ty kontury tou benzínovou barvou, jste říkala. To jsou vlastně ty hlavní, ty
kontury omalovánek. Ano. A vymalováváte těmito, to jsou co? Tyto barvy? To jsou barvy na hedvábí speciální. Přímo. Napadlo mě ještě vlastně, že existuje jedna speciální kontura, ta není vůbec benzínová, to je jenom spíš takový zahuštěný škrob, průhledný. A potom ten efekt vypadá trošičku jako vosková batika, že tam ta linka vlastně zůstane bílá, čistá toho hedvábí, protože ji zarezervuje. Takže co si vlastně máme pořídit, to je úplně jasné. Barvy, kontury, hedvábí. Pro ten základ naprosto si s tím a štětce. A štětce je docela kvalitní, takové pěkně, aby držely hezky tvar do té špičky, protože důležité, to jsem děvčatům vlastně radila v tom minikurzu dvouminutovém, že je ideální držet ten štěteček tímto způsobem, protože když to položíte, tak to má tendenci uniknout někam za tu linku, tak krásně se jim to daří. Dej jim to, ano, mě se to moc líbí. Teď nám ještě řekněte ten důležitý finish. To znamená tu barvu tak nějak zakonzervovat. Tak, zafixovat. My jsme si o tom povídali v tom prvním vstupu, jestliže to je výrobek typu kravata, i ten deštník bych určitě zažehlila, protože jsou to barvy fixovatelné teplem, takže zažehlení je ideální. U toho deštníku bych ještě doporučila si přestříkat impregnací nějakou. Ano, že impregnace na boty nebo něco a pak klidně můžete směle vyrazit. Ale asi to sundáte z toho, ne, když to žehlíte? Lze povolit takhle ty stehy, tady jsou vždycky upevnění vlastně pár stehy, tak lze to odstřihnout a sundat úplně. Dá se to i takhle volně položit na prkno směrem vzhůru nohama a klidně vyžehlíte. A určitě věc, která není potom potřeba nějak prát, vytrážka, ty barvy jsou hodně světlostálé, vydrží perfektně, takže pověsit rovnou na okno a máte hotovo. Tam bych určitě nedoporučovala to nějak žehlit. Já jsem taky viděla, slyšela, že lidé používají třeba i citron a mořskou sůl, že vytvoří taky jakési speciální efekty na tom. Mám tady každý malíř na hedvábí si sebou vozí hezky sůl. Oni jsou různé druhy, já mám tady tu jemnější teďka sebou, ale samozřejmě i ty větší krystalky, oni vám tam vždycky udělají zase nějaký efekt. Ono je to trošičku vidět na tom deštníku, když se podíváte, je to posolení vlastně, ale je to zase trošičku ještě efekt, že to je barva do barvy, takže to nejsou takové bílé výrazné stopy, ale jenom takové decentní. Takže je to taky, když se někde třeba něco nedaří, tak je to dobrá záchrana, posypete tak a máte vyhráno. My jsme se bavili taky o těch nejrůznějších šablonách, že je lepší, když teda něco chceme namalovat, tak předtím si to předkreslit. To je obrovská výhoda toho hedvábí, že je průsvitné a vy si můžete pod toho hedvábí cokoliv vlastně podsunout, buď svůj obrázek, nebo si stáhnout z internetu jakoukoliv šablonu a jenom to de facto překreslíte a bez problému krásně pokračuje. Je to záruka kvality potom, následné. Holky, naše mladé výtvarnice se těšily, že nebudou muset mluvit, ale jelikož máme spoustu času a jim to krásně jde, tak holky, jak vás to baví? Hodně. Hodně, hodně, jo. A je to vidět. Zkoušeli jste někdy něco ve škole takhle zajímavého, složitého? Asi ne, zatím. Asi ne, tak pro paní učitelky takový tip, že tohle děti opravdu baví, tak to klidně vyzkoušejte. To je práce na půl hoďky, já si myslím se vším všudy, když člověk ještě dělá ty kontury a než si to třeba natáhne, pokud teda nemáme nataženo, tak většinou hodina je 50 minut nebo 45 minut na škole. Ona ta konturka chvilinku malinko trvá a je potřeba, aby byla dokonale proschlá, protože kdybyste jí měla ještě i malinko jenom zavadlou, tak se začne rozpíjet vlastně tou vlhkou barvou a začne se vám to rozpouštět a ty barvy utíkají a pak už to není taková slast vybarvovat. Já jsem tady zvedl ještě takový kostičky, co to je, co? To je vlastně barevnice. Paleta? Ani ne paleta, ale barevnice těch barviček, co tady používáme, protože když přijdou účastnice mých kurzů a nevědí vlastně, jak která barva ve výsledku vypadá. Je tohle přímo na tom hedvábí koncentrovaná ta barva, jaký odstín má. Ale vidíte třeba možná i na tom mém obrázku, že je tam použita i vlastně bílá. Barva bílá neexistuje a to, co je tam bílé, tak je vlastně použité původní barva toho hedvábí a je tam místo toho daná voda, aby to bylo takové stínované a působilo to 3D dojmem zkrátka. Holky, byl jsem hodnej, netrápil jsem vás toho moc. Jenom jedna malá otázka. Faktem je, že po každé ty barvy vypadají jinak a asi když se člověk pořídí barvy, tak zase každá firma má něco jiného, ale že je lepší asi si opravdu vzít to hedvábí, jedno obětovat a vyzkoušet. Všechno si tam vyzkoušet. Zkoušet, mít rozhodně tak výzorníček vedle po ruce. My budeme finišovat. Holky teda budou ještě dodělávat, jenom abyste viděli vlastně ten začátek a co z toho děvčata dokázali. Začátek a konec. No a tohle dělala odbornice. To je nádhera. To je vidět. My děkujeme za návštěvu, ještě tvořte. A my budeme zvát na zítřejší snídaní znovu. Zítra máme středu 1.6. 1.6. je holky, co? Co?
No, den dětí, správně. A zítra bude speciální snídaně s Novou. Budeme se bavit o dětských táborech a o tom, co se na nich děti naučí. Také představíme hry, které jsou pro naše, vaše děti na léto in. A taky poradíme, jak začít s výukou cizích jazyků u dětí. Tak si to rozhodně zítra nenechte ujít. Hanka s Petrem budou v terénu. No, a ty budeš tady ve studiu, vy? Já budu tady ve studiu a budu na ně mávat. Tak zítra koukejte speciální snídaně s Novou 5 dětí. Užijte si to. Naschledanou. Mějte se krásně. Ahoj.